Serus a vítejte. V tuhle chvíli je mojí poslední nadějí hrobník, což není úplně to, co bych jako chtěl. Jo, protože když je poslední nadějí pro někoho hrobník, tak v podstatě už žádnou naději nemá. Což by v podstatě mohl být můj případ, ale jdem si s ním pokecat. I když... Pane hrobníku? Ano, hošku. Jsou určitý situace, kdy hrobník může pomoct. No, uvidíme. Takže... Kostel je zavřený. Neříkal kněz, že se ještě dneska vrátí? Chtěl vyrazit po snídani, přijď později. Díky. Znáte tu historku o bílé paní, která bloudí zdejšími lesy? Ano, slyšel jsem o ní, ale v životě jsem ji neviděl. Říká se, že ji může zahlednout jen ten, kdo má skutečně čisté srdce. Ale podle mě to není pravda, protože ji dodnes neviděl nikdo z vesnice, dokonce ani farář. A co nám to říká o lidech z Willow Creek? Boss, s místníma lidma je všechno v pořádku. Jediní, kdo tady už po staletí šíří hrůzu a strach, jsou ti šílení majitele zámku. Škoda, že jsi to neudělal pořádně, hošku. Mohl si ten zámek srovnat se zemí úplně. Konečně by tady zavládl klid a mír. Já to ale nebyl. OK. Ty hroby úplně vzadu u zdi se od ostatních liší. Jak to? Tam se pohřbívají chudáci, kteří nemají peníze na důstojný pohřeb. A taky zbloudilé duše. Vrazy a sebevrazy. Aha. A to je prostě hodí do díry a za hrabou? No, dostanou samozřejmě rakev, ale tělo v ní leží obráceně. Teda, to platí u sebevrahů. A proč? Má to mrtvému zabránit v tom, aby našel cestu z hrobu. Dřív jim sekali hlavy a dávali jim je mezi nohy, aby nepobíhali kolem. Ale je to jenom pověra. Jako kdyby takhle mohl člověk nemrtvého zastavit. Tak já už půjdu. Měj oči na stopkách, hošku. Aha. Naděje je pryč. V tuhle chvíli musím najít jakési místo v lese. Prdele vole, já vím, kde... Počkat, to znamená hrobník. Nechám ho být. S hrobníkem si nepokecám. Branka ke hřbitovu. Kurva, tak makej, tak tady na hřbitově... Počkat. Tady si anonymní hroby ke kostelu... Zkus to později. Počkat. Co tady bylo za branku? Tudy jsem nepřišel, nebo přišel... Jo, tady zase ke kostelu, vole, si myslím. No, jasný, vole, do prdele. Počkat. Kostel je zavřený. V tom případě mám spoustu času na to, abych se v lese podíval po tomhle místě ze své vzpomínky. To jsem v prdeli, protože ty vole to v životě nemůžu najít, vole. Tady už nic není. Jako dovnitř nepůjde. Vážně nemám chuť se do toho domu hrůzy vracet. Dovnitř nepůjde, vole, to je super, vole, takže tady nemůžu v podstatě nic, si myslím. Počkat, ne, jo, počkat. Píči. Do prdele. Tak nic, no. Tak zase zpátky. Tady někde něco. Chatě, trlep, nic. To je v prdeli, ty vole. Já prostě jsem myslel, že ten rozhovor s hrobníkem mi tak nějak pomůže. A ono ne, ty vole. Cesta do Willow Creek, tak. Já jsem se vrátil. Je tady sem, takže k majáku.
Tam ty vole... Absolutně nemám. Úplně nevím, tak počkat, tady, co když půjdu úplně zpátky. Ano. Zdravím, doktorko. Můžu se vás na něco zeptat? Ale jistě, pojďte nahoru. Aha. Super. Doktorko? Jak vám mohu pomoci? Obchod má zavřeno. Abája má dovolenou? Abája jezdívá v úterky do Ipswiche. Dělá tam kurz sebeobrany. Vidíte. Já bych ji typoval spíš na kurz pro rozhodčí. Mějte se. Opatrujte se. To je všechno. Momentálně se jí na nic ptát nechci. Zajímalo by mě... Aha, tak nic ty vole, tak to jsem si mohl pomoct. Nepomohl ty vole, dopr... Nechci ji rušit. No visí tak. Tu nějaký plak, visí tu nějak... Super, takže k hotelu. Tam ty vole jsem taky jako úplně nedopadl dobře ty vole. S Marim jsem skončil. Už se tam nechci vracet. To je ono vole, do píči. Takže tady mám smůlu. Tak, přes most. A hele, tady k hospodě. Tak dělej. Hospoda, tak tady si myslím, že taky nic nezjistím. Ať jsou moje problémy jakkoliv velké, pokud překročím tenhle práh, bude to ještě horší. OK, vole, tak to jsem si moc nepomohl, ty vole. Říkám, tam musím něco, buď tady něco přehlížím. Ty, Mete, jedno mi řekni. A piš si to do deníčku. Tady kavárna, počkat, kamenný obchod, policejní stanice, bude tam už ten pošuk? Nebude. Zatím ho nechám být. Dobrý, no. Dobrovolně se tam. Tak, super, tady taky nic, takže tady to mi je úplně totálně na píču. Tak, zkusíme teda ještě, hele, kamenný obchod, ten je zavřený. Je zavřeno, to je divné. Včera touhle dobou už bylo otevřeno. Tak, tady teda nic, tak zkusíme ještě tu kavárnu. Bobby. Ahoj, Bobby. Ahoj, Derene. A co číšník Edward? Je rád, že jí pomáháš? On mě posílá pořád pryč. Ale já se vždycky vrátím. A pak mi řekl, že jestli si připadám užitečný, že můžu zůstat. Jenom tu nemůžu vysedávat a dívat se na Denise, protože by prý lidi ze mě měli strach. Nemám rád, když ze mě lidi mají strach. Taky to nemám rád. Edward říkal, že když se dotknu nějakého koláčku, mám ho prý sníst. A už nepiju káfe, protože je mi z něj špatně. Radši už půjdu. Tak jo, Deren. Ty vole. Radši tam teď nebudu chodit, jinak mě odsud Denis vyhodí. Až později. Prozatím jsem se zeptal na všechno, na co jsem chtěl. Ty vole, to si děláte prdelné. To píči! Pardon, chviličku. Pardon, ale tohle jsem vzít musel. Takže, tady jsme se teda dohodli, že máme úplný hovno, vole, na práci, respektive úplný hovno, co můžu udělat. Tady v podstatě dál jako už nic není. To bude určitě řeka Glens River. Jupí, to je informace, kterou ty vole jsem hledal, abych mohl pokročit dál, ty vole. Takže já teďko v tuhle chvíli, hele, sem nemůžu, tam je to jako k hotelu, mě to nepustí. Takže já musím k lesu. K majáku, hele, projdem úplně zase všechno, protože, nebo takhle, k majáku, já potřebuji... To je ostnatý drát.
Byl vynalezen proti pěšákům. Čím více z toho pak člověk chce dostat, tím je to. Dobrá. Ne, nechci. Ty vole, musím prostě, hele, vývrtku, pilník. Jo, tady! Já jsem úplně zapomněl na ty nůžky, ty vole! Novin. Se zahradnickýma nůžkama nebyl problém ten drát odstranit. Super. Může mít? Otevři to! Aha, tak to přeskoč, no. Tak, paráda. Na tenhle dům se pamatuju, jako dítě jsem si tu hrával s Angelinou. Že by nakonec měla Joyce pravdu? Co? Kod! Není to náhodou? Není to náhodou ten? Když to je blbost, ne? Očividně už tady léta nikdo nebydlí, kromě Chris samozřejmě. Ten kontejner mi totiž připomíná ten doktorský dům. Jo, podle kontejneru poznat doktorský dům. Co tam je? Hej! Haló? Na mě vyběhne nějaká... Nikde žádná díra. Kontejner, na kterém je zámek. Asi kvůli divoké zvěři nebo zvědavcům. Počkat, mám ještě ten, nebo nemám? Mám. Ten zámek vypadá opravdu pevně. Radši bych měl zkusit najít klíč. OK, no, tak zkusíme. Počkat, co to bylo? Co? Haleme se. Ty vole, tady... Hej, tady prostě nevíš, ty vole, jestli tady nějaký vole, keříček, ty vole, pixelíček v keříčku, ty vole, bude... Myslím si, že to místo z hypnózy bylo tak blízko domu. Aha, klesu nechci. Tady máš další temný místo. Hele, jo, když se projedeš takhle, tak tady máš vlastně... No, těch pixelíčků je tam docela dost, si myslím. Těch pixelíčků je tam docela dost, na který jako se dá kliknout, ale pořád jako si řekneš keř, vole. Nic, žádná díra v zemi. Moment, něco tam je. Svítící nálepka úplně stejná jako ta, co jsem našel v chatě v lese. Je možné, že ji tu ztratil Ralph, nebo ji právě tady našel? Bydlí teď snad tady? Do prčic. Hej, ty vůbec nevím, jestli bych to měl ukládat. OK, no. Než půjdem... Gore. Gore? Sražená krev? No, to zní přátelsky. Pochybuju, že je to původní podoba nápisu. Vidím úchyty minimálně pro další dvě písmena. Aha, tak počkat, tady to je A. A R. Nebo to R. Ne, to je M. M a to G a R. Když to G nevím, ale to R tam nevypadá úplně jako, že by bylo... To R vypadá, že bylo na konci. Gore? Pochybuju, že je to... No. Pěkně stará rachotina. Ale k tomu domu se perfektně hodí. Počkej, co blbneš, ty vole? Jako ty si sedneš do toho auta, nebo... Ty pičo! Co? To je jenom deka. Klídek, Derene. Staré, rezavé auto. Staré... Moment. Vyvrtkou? Tak asi budem muset dovnitř. Nic tam není, jenom spousta keřů. Ty vole, já budu fakt muset dovnitř.
Myslím, že další prohledávání okolí mi nijak nepomůže. Jestli ta díra, do které Angelina jako malá spadla, byla někde v tomhle lese, tak už určitě dávno zmizela. Najít kotvu v realitě? Blbost. Cože? Staré. OK, takže to... Jo, počkáte, ještě tady mám okno, ty vole. Okenní tabule je rozbitá jenom dole. Buď chtěl někdo dovnitř, ale pak si to rozmyslel. Nebo ten, kdo to rozbil, měl příliš krátké ruce. Asi bude muset dovnitř. Počkat. Interkom? Co? Nic. Nic. Zkusíme, ale zkusíme s pravdivý vrtkou. Ne. Tak, kleštěma. Kleště spravdivý všechno. Ne, kladivo, to je jedno. No, nevadí. Takže jdeme dovnitř. Třeba si Ralf hledá nové bydlení. Chata v lese pro něj nebyla dost na samotě. Zaťukám. Já doufám, že mi to tady nic... Nic, asi nikdo není doma. To je všechno? Ty vole, počkat, moment, nový den. Počkej, policejní složka, konečně policejní rozbitá. Kopírka Mariho křivé servisy Viktorie, hrob mého otce, lesní chatrč, řád. Záležitost s řádem, místo v lese, počkat. Balíček pro Maryho, to máme. Když ne, tak léky, které si mám zhrnout, by mi měly pomoct. Cože? Udělal jsem však jeden zajímavý objev. Našel jsem svítící nálepku. Bydlí teď v tomhle domě. Místo v lese. Počkat, bydlí teď v tomhle domě. A když ne, tak léky by mi měly pomoct. Cože? Hledal jsem ho snad všude. Co mám teda dělat, ty vole? Moment, takže tuhle kopírku už má... Počkat. Konečně na svobodě, blablabla, to jsou nějaký keci, vole. Jo, takže... To jsem já, tohle je nějaký další, hasičský sbor, policejní hlášení, blablabla. Konečně na svobodě, mohl bych si pořídit kopii, policie to máme, policejní spis, to máme. Tak, vadná kopírka, možná bych to mohl zabrat, cože, strážník, schránka se prý vybírá, jo, dobrý, takže tohle máme. Tady to teda máme, teď bych se ale rád trochu jo, to jsem, tak, Viktorie, jak se jí asi daří, Viktorie mi ale nic toho nevěří, když bych tak pro ní měl nějaký důkaz, jo, důkaz nemám, hrob mého otce, tam dnes už je vlastně zítřek, zkusím za ním zajít zítra, dnes už je vlastně zítřek, jo? Jenže to je zase ty vole lesní chatrč, vzal jeho věci, až ho potkám, musím je vrátit, záležitost možná by mi říct Viktorie, okolo domu slečny Veliové, přece jen ona řád vedla. Kde je ten dům slečny Veliové? Píči, se si moc nepomohl, ty vole. Třeba si Ralf hledá nové bydlení. Tak tady mi to nepomůže, nebo respektive tady... Ale tady... Nic, asi nikdo není doma. Ty vole... Nic. OK, tady teda nějaká žárovička. Tady... k lesu. No, kontejner... popelnici ne. Tak počkat. Prdele, já tady nic nemám, ty vole. Tuška. Tak počkat, tady teda... Ale nejspíš teda k lesu. Tady bohužel... nic nezjistím.
polorozpadlé budově ohrada. Tak, když se podívám tady k majáku, tak tady nic prostě není. Tady můžu krujnám, maják, tyhle ten mi... Tak, krujnám. Tady akorát jsou... Počkat, dvě nálepky svítící... Jedna z těch nálepek, které když člověk nechá na světle, tak potom ve tmě svítí. Podle... Jo, takže máme dvě. Takže, počkat, moment. Počkat, něco jsem tam ještě zahlídl. Ne, tak to se mi jenom zdálo. Dobrý, nevadí. Tak to jsem prdeli, vole. Takže zpátky, takže maják teda nic. Ta budova, nebo tady ta budova teda taky nic zatím. I když ty vole, tam si myslím, že ten klíč někde bejt musí, ty vole. K lesu. Já se potřebuji dostat tam. Počkat, to okno. Kontejner. Ty vole, tady mi to prostě nedá, ty vole. A tady? Gore? Pochybuju, že je to původní podoba nápisu. OK, no. Nevadí, takže tady teda mě to nikam nepustí. Respektive mi to nic neukáže, nevadí. Tak, dělej, kámo, kurva. Tak. OK, takže tady jsem šel teda sem. K zámku, tam si myslím, že mě nepustí. K zámku do Wormhillu, tak počkat, k zámku. Tak. Určitě bude na okrasu. OK, takže to jsou ty. Zámek Black Mirror. Odsud vypadá zámek fakt hrozivě. Dobrá. Schránka na dopisy, tam nic nebude, si myslím. To jsme už zkontrolovali. Prázdná schránka. Aha. Když jsem tu byl naposledy, dala se ta branka velice lehce vypáčit. Zámek vypadá daleko masivněji než dřív. Je jasné, že tak lehce otevřít nepůjde. OK. Dokud si bude Viktorie myslet, že jsem vrah, nemá cenu, abych tam chodil. To je ono, vole. Takže tady nemám prostě žádnou možnost. Tady to je k tomu kostelu, ne? Jo, tak moment, tam půjdeme až naposled, ještě teda. Tak, a teď se podívám sem, jo, sem, ale mě to... Absolutně nemám pár. Tak nic, vole. Takže stejně musíme sem. Nevím, jestli zatím, hele, jestli do té chaty. Tam mě to, ty vole... Tam si myslím, že to... Mě je k ničemu tato chata. Vážně nemám chuť. Taky ne, ty vole. Ale blbost. Ne. Takže tady s tou chatou asi těžko něco vymyslím. A tak... Touhle chatou asi těžko něco vymyslím. Tak. No vida, tak už je tady. Super. Tak, zpovědnice. Tam nepotřebuju, jdem rovnou za ním. To musí být místní farář. No vida. Super. Super, ty vole. Ale můžeš trošku zrychlit, kámo. No, trošku sprintuj! Dobrý. Omluvte mě, velební pane. Není třeba tolik formálnosti, synu. Jsem otec Frederik. Servus, vole. Dobrá, tak tedy otče? Jmenuji se Darren Michaels. Možná mě znáte z novin. Ano, slyšel jsem o tobě, synu. Přišel jsi ke zpovědi? Ne, to opravdu ne.
Nemám se z čeho zpovídat. A co pro tebe tedy mohu udělat? Asi spoustu věcí, kámo. Takže tady kostel. Takže nejdřív tady. Jste na místní farnosti už dlouho? Co je to 40 let ve srovnání s nebeskou věčností? To je filozofická otázka. Nemám chuť filozofovat, kámo. Zdejší kostel vybudoval Marcus Gordon, že? Ten dobrý Marcus, ano. Psal se rok 1213, když Marcus Gordon porazil v duelu svého bratra Mordreda. Marcus zabil Mordreda? Proč? Šlo o bratrský svár, který už nějakou dobu doutnal. Podle legendy byl Marcus stělesněním dobra, Mordred zase zla. Marcus zabil Mordreda a tak dobro převážilo. A co to má společného s kletbou rodu Gordonů? Pokud se nepletu, tak její kořeny sahají do stejného období. Ano, pokud vím, tak ano. Mordred pronesl kletbu krátce předtím, než vydechl naposledy. Uvalil kletbu na Marcuse a na všechny budoucí generace rodu Gordonů. Ale brzy už bude konec. Lady Victoria je poslední z rodu Gordonů. Společně s ní tento starý rod zanikne. Člověk by pomalu řekl naštěstí, protože na rukou členů tohoto rodu ulpívá spousta krve. Ale to už ti asi opakuju něco, co moc dobře víš. Nemám pravdu? Řekněme, že jsem byl proti své vůli nucen se s tou kletbou seznámit důvěrněji, než mi bylo milé. Co tím myslíš, synu? Ve skutečnosti se jmenuju Adrian Gordon, takže patřím k tomu rodu ze zámku. Vida, tak to je pro mě docela překvapení. Adrian Gordon. Myslel jsem, že ten zemřel ve 13 letech. On na zámku nespadl ze schodiště? To je taky součást strašlivé historie rodu, o které jste hovořil, ale jak vidíte, jsem stále naživu. Povstal jsi z mrtvých. Gratuluji a Bůh ti žehnej, synu. A mohu se tě zeptat, jaký je tvůj příbuzenský vztah ke Gordonovým? Vzpomínáte si na Samuela Gordona? Ach, ano, Samuel. Přišel ke zpovědi krátce předtím, než... No víš, ano, vzpomínám si na něj. Byl to můj otec. To ovšem mnohé vysvětluje. No, možná, že úplně mnohé ne. Mluvili jsme o Marcusovi a Mordredovi. Ano, to je pravda. V roce 1213 porazil Marcus svého bratra Mordreda v duelu. Aby potom napravil své činy, nechal na této pohanské půdě postavit kostel. O několik let později vybudoval i akademii. Také na pohanské půdě. Měla sloužit k uchování kronik rodu Gordonů, aby učenci mohli studovat kletbu uvalenou na jeho rod. Ale akademie v roce 1512 kompletně vyhořela. Většina kronik byla zničena. Všechno, co se podařilo zachránit, bylo přeneseno sem do kostela. Ano, ale všechny tyhle příběhy začínají tím, že Marcus zabil svého bratra. Copak nikdo nezná příčinu toho sváru? No to jsou různé teorie. Podle některých byl Mordred posedlý ďáblem. Někde jsem dokonce četl, že bojovali o ženu, což je víceméně totéž, ne? V zásadě jde o to, že zvítězil Marcus Gordon, zbožnější a vyrovnanější z bratrů. Mordred je líčen jako bezbožný hříšník, který se dodnes smaží v pekle. Nevíte, jestli se tady oba bratři narodili?
Zcela určitě ne. Oba se ve jménu církve účastnili několika křížových výprav. Ale od důvodu, proč postavili zámek zrovna tady ve Willow Creek, se dá jen spekulovat. Možná, že tento kraj vyrvali z rukou bezvěrců a zámek dříve sloužil jako hradní tvrz určená k obraně oblasti. Nebo jim tuto zemi dala církev jako výraz vděku za jejich činy při křížových výpravách. Díky, otče. Tak asi dál. Chtěl bych si tu historku o Markusovi kurva! A Bredovi poslechnout ještě jednou. S radostí. V roce 1213, o několik let později, měla sloužit, ale akademie... Ano, ale všechny ty... No to jsou různé. Někde se v zásadě... Nevíte, jestli se tady oba... Střela. Ale od důvodu pro... Možná, že ten... Nebo jim tuto zemi dala církev... Díky, otče. Aha, dobrý. Takže... Zdá se, že místní hrobník tady pracuje už celé věky. Mark dělá svou práci dobře, ale těžká práce už si začíná vybírat svou daň. Neustále schání nějakého učně, ale zdá se, že nikdo nemá zájem. Jsi něčím vyučený? Studuju fyziku. Změníme raději téma. OK, dobrá. Tak, hřbitov? Můžete mi říct něco o místním hřbitově? Je úžasný. Není liž pravda. Když se tam člověk prochází, cítí, jak z něj čiší uplynulá staletí. Podle záznamů jsou některé hroby staré více než 8 století. Ty budou pravděpodobně patřit Gordonům, je to tak? Gordonovi mají od roku 1512 svou soukromou kryptu. Po požáru v akademii bylo na uložení mrtvých potřeba spousta místa a proto se musel celý hřbitov přeorganizovat. Co se týče těch anonymních hrobů na hřbitově, neví někdo, kdo je tam pohřben? Kromě příbuzných nikdo. Můžete mi říct, kde je pohřben Samuel Gordon? Obávám se, že s tím ti nepomůžu. Nevím, ve kterém z těch hrobů Samuel leží, ale chápu, že bys to rád věděl. Neexistuje nějaký plánek toho, kdo je kde pohřben? Pro anonymní hroby ne, ale nezoufej. Myslím, že vím, jak bych ti mohl pomoci. Super. Díky, otče. Díky za pomoc. Bůh ti žehnej, synu. Díky, co jsem to dostal? Prdele, vole, tady to jsem chtěl. Co jsem místo v lese, ne? Tady balíček, taky ne, tak počkat, hrob mého otce. Tak počkat, tenhle večer blablabla, bohužel podobně, počkat, Samuela pohřbili do anonymního hrobu jako několik dalších, kteří zemřeli v létě. Farář mi dal seznam lidí, kteří tu byli pohřbeni, počkat, no tak, tady. Jmenný seznam všech, kteří tady byli pohřbeni v srpnu 1981. Zbylo mi 5 jmen. Henry Stanton, doktor Heinz Hermann, doktor Robert Gordon, James a Samuel Gordon. A co mám teda... A co mám teďko dělat, ty vole? Tak počkat. Takže William Gordon je pohřben ne přímo v rodinné hrobce, ale také ne mezi bezejmennými hroby. OK. Heinz Hermann... James, Robert Gordon, tak počkat, jdem to zkontrolovat, nebo jdeme se na to podívat. Hřbitov, anonymní hroby, tak. Dobře, tak se podíváme, kdo je tady pohřbený.
OK. Pohřby v srpnu 1981. William Gordon, doktor Heinz Hermann, Viktor Sebastian Welly, Henry Stanton, doktor Robert Gordon, James Samuel Gordon. Mám 5 hrobů, ale na seznamu je 7 jmén. 2 přebývají. Můžu vypustit Vika. Ten byl pohřbený v rodinném hrobě Williových. Navíc nespáchal sebevraždu ani žádný zločin, takže na jeho náhrobku je jméno. Williamův hrob je tam vzadu. Už jsem ho viděl. To tedy znamená, že tady je pohřben doktor Hermann, Henry, Robert, James a můj otec. Teď ještě musím zjistit, který náhrobek komu patří. No a jak to? Aha. Děláte si prdel. Děláte si prdel. Tak počkat, zpátky. Takže moment. Moment. Vodítka na náhrobcích mi nepomůžou. Co se někoho zeptat? Počkat, já jsem to chtěl v příští epizodě. Jo, dobrá. Takže já to tady ukončím. Rovnou začnu. Co se mi na tom rozmístění pořád nezdá. Někdo mi tu přece musí být schopný říct něco o těch, kteří tady leží. Co třeba kněz? Moment. Moment. Já to tady uložím. A na hroby se teda podíváme v příští epizodě, protože tohle by bylo nadlouho. Moje deduktivní schopnosti jsou asi stejný jako když má ryba oloupat banán. Takže, jak říkám, bude to nadlouho, ale posunul jsem se dál, což je dobrý, nebo posunuli jsme se dál, my jsme se posunuli dál, nebojte, vás z toho nedistancuju, jste mi samozřejmě taky pomohli, takže díky. A jak říkám, na hroby se podíváme v příští epizodě, uvidíme teda, jak to bude pokračovat a třeba bych to mohl dohrát, nebo snad bych to mohl dohrát bez nápovědy, bez toho, aniž bych se podíval do návodu, jako jedničku a dvojku. Takže díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.